Tak jsem se konečně dostal k tomu, abych si opětovně tady tu hru zahrál. Pro vás asi nebude žádná změna, ale já jsem nehrál po roku. Jde se na to. Dcera minulého šerifa. Je to kus, že jo? Tak co? Jak se ti líbí nový šerif v úřadě? Nový šerif? Do šerifa ti chybí 20 cm výšky a 30 bodů inteligence. A přibývá ti asi tak 10 kg. Hele, náhodou jsem nejvyšší v rodině. Nemít smůlu, dokončil jsem střední školu a každý úterý chodím před hospodou na 4 hodiny do posilovny. Nepovídej, cukroušku. A co pak tam děláš? No, to tě nemusí zajímat. Taky nezajímá. Ty mě vůbec nezajímáš. Jsi vzduch. To znamená, že beze mě nemůžeš žít? To znamená, že tě nevidím a neslyším, ale občas smrdíš. Sorry, měl jsem včera zelí. Já chvíli počkám, až to přestane dělat takhle hezky na začátku. No hurá, už to přestalo blbnout. No, chci pak ještě spoustu věcí říct, ale dojedu dialog. Čau, Terko. Neříkej mi Terko. Jo, sorry. Termit. Podívej, tamhle leze. Trapáku. Tak promiň. Hele, co mám vlastně teď jako šerif za povinnosti? No co by? Hlídat krávy, pást ovce, dojít kozy. Dělej si srandu ze svého křečka, jo. Já to myslím vážně, jako šerif cítím velkou zodpovědnost. Velkou zodpovědnost měli cítit ti voli, co tě do té funkce volili, vole. No tak to už nech. Přece dospělý, ne? Jak kdo? Tak dej ten seznam povinností. Nikde. Nejsou žádné povinnosti. Když má někdo problém, něco mu ukradnou nebo tak se svěří. A ty to vyšetříš. No jo, ale kde se svěřujou? No kde? Na místě, které mají nejraději. Na místě, kde je klid a pohoda pro duševní regeneraci. V kostele? V hospodě. Aha. Zajdi za barmanem. On ti nějakou práci dohodí. Dík. Trhni si. Tak já mizím. Nezájem. Zajímavé, že jsem teď přišel na to, že pravým tlačítkem jsem vlastně schopnej se dívat. Jde to tady? Fíha, oni tu mají vězně. Ten je správně plesnivý. Jak to jsem na to nepřišel za celou tu dobu? No tomu říkám správná sleva. No tomu říkám... Tady je to levá, pravá, to samý. Vybrakováno. Já jsem fakt dobrý. Takže levým tlačítkem myší se všechno používá, kecá se a zároveň se dívá, ale pokud je něco, co má další akci, kromě dívání se, tak jenom podívání se na to je delegováno na pravý tlačítko myší. No to je teda super. Tady jsem spoustu věcí prošvih, aniž bych si to uvědomoval. No, tady ta hra bývá docela nestabilní, to je čas si to uložit. Aha, fajn. Takže tady tohleto je v podstatě poprvé, můžu se napromluvit? Zrovna teď není o čem mluvit. Beru to jako ne. Tady to je poprvé hraju za půl roku a... Ne, neříkejte mi, že už zase blbne to audio, když jsem hrál necelých kolik, minutu jsem hrál. Ach jo. Jdu to vložit a nahrát. Mám neustálý problémy s audiem, před chvílí ještě nedávno to dělalo permanentně, tady tyhle ty pazvuky. A jako povypínal jsem tam úplně skoro všecko, paravirtualizaci jsem nastavil na minimální. Vypnul jsem AMDčkovou podporu vlastně virtualizace hardwareů a tak dále. No bohužel tady tohle to neopravilo, to dělá pořád a ještě mi přijde, že je to častější. Hele, žluťas, že bych si koupil hodinky. Tak jo, jdu to zase vypnout a zapnout. Jo, během 1 minuty, během 2 minut, jako... To minutu to bude furt dělat a minutu ne? To si zase moc nezahraju, jako. Chtěl jsem začít nahrávat před několika hodinama a nedostávám se k tomu. Tak jo.
Vypnul jsem hru, zapnul jsem hru. Doufám, že si něco zahraju. Možná? Zrovna teď není to jsou jenom spořádaní občané tohoto města. Nechybej. Jo, já nemám právo na ně klikat. No to je pěkný. A jdu do salonu. Nejde to rychlejc. Ne! Ne! No dobře. Co to tam... Co to tady je? Víc zajít nemůžu, jo? Na okraj, jo? Co to tady je? Tady je nějaká... Tady je velký S, mě by zajímalo, co na tom je napsáno, já se to nedozvím. Nemůžu jít dál. A tady je to uřízlý dole, tady je uřízlá grafika. No dál to asi prý nepůjde. Tak tyhle tvrdáky nebudu radši rušit. Ne, že bych nebyl schopný tenhle pajzel vybílit, ale hned si zbytečně dělali nepřátele, ne? Jo, to je zjev. Předpokládám, že je to předek hospodskýho od nás, od tu utopenýho vola. Ale zase má na zadku hezkou mašli. Tak koukám, že tady hospodský taky posílá sklínky po pultu. Nebyl jsi to náhodou ty, já se něco takového pamatuju. Ne. Položím sem. Jeb to tam. Barmane, tobě se lidi směřují se vším, ne? Jo. Tak bezva, já jsem nový šerif, jestli jsi se ještě nevšim. Nevšim. A jako takový scháním nějaký úkol. Tak co, nevíš o něčem? Jo, jistě. Lidé si stěžují, že tu řádí zloději dobytka. Tak je najděte, šerife, a semněte je. No, hezký. A kde je mám hledat, si náhodou nestěžují? Náhodou ano. V Rokli za městem. Jo, ale jak se tam dostanu? Zkus to vzít z náměstí na sever tou druhou ulicí. Cože? To není jenom dekorace, tam se fakt dají? Jo, tak dík. Zajdu se ještě sem. A už na to prachy? Bejda, to je ale matrona. Připomíná mi tetu Šárku. Akorát je hodně hubenější. Teď se všechno mám. Jak jsem říkal, po roku jsem nahal klíč, který je nějaký neto. Tady papír, který nemám nejmenší ponětí, co to je. To bylo asi předtím použitý. Ale hůř. Ale hůř. Tady nemám nárok. Aspoň něco se nemění. Pomalu. Vlastně to je asi tudy myšleno. Ne, tudy jsem přece byl. Teď úplně mi to mozek nepracuje. Bohužel jsem strávil několik hodin. Tady jsem předtím nebyl. Kuň vpravo, kuň vprostřed, kuň vlevo. A lano. Hele, lano, dlouhý lano. A kdo si ho takhle bude prohlíží, má stejně dlouhý vedení. No, takže i všechny předměty jsem takhle nepro... Jau, potvoro. Kýbl. Až mi z toho všeho bude na Jenka mám běžet. Jep. Tam to se točí koresky rychle, ne? Jestli by se to takhle rychle měl... Smrdí jak u nás doma. Ne, že bych na to byl hrdý, ale přece jen trocha nostalgie a vzpomínek na sladký domov nikdy neuškodí. Čeká, tady bylo studna. Tady ta hra... Tady to smrdí jak... Haló, někdo uvnitř? To je divný. Co je tohle? Ať nikam nechoď. No teda ty koně si fakt žijou. Jako koně v žitě. Hezký hnědák. To by byl salám. Ano, Čechové. Hraní. Star koní, nejsi ty hata titla? Asi ne, co? Trochu infantilní. No teda ty koně si fakt...
Hehe, ten se tváří, jak moje ségra na prvním rande. Taky to bylo rande poslední. No teda ty koně...